Ahoj milí diváci, vítám vás u dnešního videa, tentokrát ze Slovenska, protože nomádím v Bratislavě. A jak víte, tak já jsem Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant a lidi se mě často ptají, co vlastně dělám, co je ta moje práce. Ono je ani tak nezajímá přesně to technické hledisko, si programuju, spravuju servery, v čem programuju a tak, ale vlastně v čem má ta moje práce přínos, jak ovlivňuju ten svět okolo sebe. Takže já jsem si tady napsal pár bodíků a dneska vám to tady řeknu. Pro ty, co jsou tady na kanále noví, tak tady klikněte na odebírat a taky klikněte na like, protože tím podpoříte můj kanál a tím pádem jsem víc motivovaný zase točit nějaká další videa, kde se dozvíte něco nového. Ta moje práce v oblasti informatiky a o čem ta informatika vlastně je. Mám tady 5 bodů. Informatika je o vytváření nějakých programů a systémů a hodně se to vlastně týká automatizace. A takhle, když něco vytvoříte, tak to pak šetří lidský čas. Čili místo toho, abyste dělali něco ručně, tak to za vás udělá někdo jiný a tím pádem v tu danou dobu můžete dělat úplně, ale úplně něco jiného. Jakmile to máte automatizovaný, tak vyloučíte lidskou chybovost. Takže nepotřebujete tak odbornou obsluhu, nepotřebujete to kontrolovat a v podstatě pokud dodáte kvalitní vstup, tak máte jistotu, že vám vypadne vždycky to, co požadujete. A za třetí, oproti člověku je to rychlý, protože pokud máte něco zpracovat, tak ten člověk se nad tím musí zamyslet, nějak to zpracovat, dát někde nějaký výstup a předat ho. Tady, pokud máte dostatek výkonu, tak je to vlastně otázka mžiku. Informační systémy ty pracují nejenom v pracovní dobu jako lidé, ale i mimo pracovní dobu. Takže to znamená večer, v noci, o víkendu. Tím pádem nemusíte schánět lidi, kteří by pracovali večer nebo o víkendu a navíc by to ještě bylo drahý. Takže tady ta výhoda vám šetří lidský zdroje a finance. A v neposlední řadě je to o lepší škálovatelnosti. Představte si, že to vykonávají lidi, tak musíte sehnat nový lidi, to dá práci, musíte pro ně udělat nový prostory. Teďka, byť budou schopný, tak nějaký aspoň trochu musíte řídit a to se dělá hrozně špatně, celý ten systém vyrost. Ale pokud budete mít navržený systém, který nemá problém s tím, že z pohledu těch vstupů to poroste, anebo bude potřebovat větší výkon, tak jste schopni ho škálovat. Čili prostě v jednu chvíli vstup bude o velikosti X, v jinou chvíli vstup bude o velikosti 4X, pak 8X a pořád to zvládá, nebo dokonce to můžou být násobky, takže místo, aby to rostlo lineárně, tak vy vlastně můžete zvládat exponenciální nárůst. Čili to bylo 5 výhod nebo 5 důvodů, kde je to jádro toho IT, proč je tak v dnešní moderní době důležitý a jak vlastně usnadňuje život. A podstatný je si uvědomit, že pak to všechno můžete kombinovat. Čili jakmile ta firma přejde na to, že ty procesy budou zpracovávat nějaký IT technologie, přejde na informační systémy, místo aby tam byli lidi, tak ona může šetřit finance, protože nemusí platit lidi, může šetřit čas, poněvadž ty systémy to udělají rychlejc, nemají pak problém s růstem a snižuje se jim chybovost. A tohle jsou tak nepopiratelné výhody sami o sobě a absolutně nepopiratelné dohromady, že v zásadě těm firmám nezbývá nic jiného, než na ty IT technologie přecházet. A to se ostatně netýká jenom firem, ale i států za předpokladu, že by ty státy chtěly fungovat efektivně. No, myslím si, že vás toto video zaujalo, obzvlášť
pokud jste běžný člověk, anebo vůbec pokud jste manažer, tak určitě se na to koukněte ještě jednou a připomínám, nezapomeňte tady kliknout na like a když kliknete na odebírat, tak vám neuniknou moje nově zveřejněné videa. Zatím se mějte fajn a pokud budete chtít nějakou konzultaci, jak zlepšit své procesy, tak se na mě obraťte například pomocí e-mailu. Ahoj!